Vážení televízni diváci, vítam vás opäť pri sledovaní vašej obľúbenej diskuznej relácie s názvom Kápni božskou. Naše pozvanie do štúdia dnes prijal minister stolných hier, pán Petr Klacík. Dobrý deň. Dobrý večer. A šachová figurka čierneho koňa. Dobrý deň. Téma dnešnej debaty je jasné. Českou republikou už viac než týždeň hýbe stávka šachových figuriek. Šachovnice po celej zemi ostávajú prázdne a moja prvá otázka teda logicky smeruje na odborového predáka šachových figuriek. Aké sú vaše požiadavky a čo vás vôbec viedlo k tejto stávke? Náš jediný a zásadní požadavek je svoboda pohybu. Málo kdo si uvědomuje, jak jsou šachové figurky neustále omezovány. Například my koně. Dokážete si jistě představit, jak složité je pro nás kamkoliv se dostat, když musíme na každé 2 skoky dopředu udělat jeden stranou. Možno by ste to mohol našim divákom trochu predsa len priblížiť a demonstrovať. Ono, nie všetci hráme šachy. Samozřejmě. No, ale bez šachovnice to možná tak nevyzní. Ale ja si napriek tomu myslím, že je to zrejmé, ten pohyb je do veľkej miery obmedzený. Teď bude problém dostat se zpátky na místo. No tak, než sa vám to podarí, opýtame sa pána ministra. Pán minister, čo vy na to? Já se bohužel k téhle problematice nemohu vyjádřit dříve, než mi padnou 2 šestky, tak pokud dovolíte. No tak samozrejme, ale viete, ako to je čas, sme obmedzení. Ano, nezlobte se, ale taková jsou pravidla hry, takže pokud nepadnou 2... máme je tady 2 šestky, výborně. Podívejte se, já vám to řeknu asi takhle. Dokážete si představit, jaký by vznikl precedens, kdybychom takovému to nátlaku vyhověli? To by potom mohli stávkovat například figurky ze hry Halma, nebo figurky ze hry Člověče nezlob se. No tak áno, ale zase Človeče nehnevaj sa, tam tie figurky už majú v povahe, že sa vlastne nehnevajú. Prosím vás, můžete si pospíšit? Už 12 minut na mě čeká dole taxis. Tak, pán minister, teraz už ale naozaj vážne. Kápnete božskou. Naozaj neexistuje žiadna možnosť dohody. Podívejte se, tady už žádná dohoda není možná. No, ale predsa len, pán minister, ono politicky... Čo to je? Počujete to? Pro boha, to budou bowlingové koule. Bowlingové gule? Jak sa tu dostanú bowlingové gule? Vy jste jim totiž neschválili ty dotace na díry. Dotace neschválili!